Technická správa komunikací obdržela expertní zprávu z Klocknerova ústavu ČVUT o aktuálním stavu Libeňského mostu. Zpráva zahrnuje výsledky diagnostiky statických analýz a stanovení zatížitelnosti konstrukcí mostu, ke kterým ústav došel na základě řady odborných testů. Tak ta škála byla neuvěřitelně široká od velmi drobných základních mechanických zkoušek, jsou pevnosti a trvanlivosti, až po poměrně komplikované chemické analýzy. Vlastně teďka z celé té činnosti trošku vyplývá, že staticky je nespolehlivý ten most a došlo k jeho zavření. Libeňský most, který je v havarijním stavu, by podle náměstka primátorky hlavního města Prahy bylo nejekonomičtější odstranit a postavit zcela nový. Ta střednědobá opatření jsou už toho charakteru rychle rozhodnout o rekonstrukci nebo novém mostu. Když tento most rekonstruujeme, tak nebude mít požadovanou životnost 100 let, tak jako nový most. Budou daleko vyšší náklady na jeho následný provoz, opravy a nemáme jistotu, co s tím mostem bude za 20-30 let, protože některé jevy, které tam probíhají degradační, v tom mostě se nedají zastavit. Podle slov Petra Dolínka by náklady na stavbu nového mostu byly podobné a pohybovaly by se mezi 550 až 600 miliony korun. V nejbližší době bude stále ten stav, který tam je, nicméně pracuje se pečlivě na přípravě opatření, které bude znamenat, že se tam ta doprava bude během příštího měsíce vrátit. Znamená to podepření havarijních částí konstrukce a potom zprovoznění v omezené míře. Kristýna Svobodová, Televize Praha.